Hello lidi, dneska tady budeme hrát tyhle motocross, nevím co, a jakože dávám to na tenhle kanál, protože vím, že jen tak 50 odběratelů nezískám a budu muset držet, takže kdyby někdo nevěděl, live streamovat se může jenom 50 odběrů, takže tak a zkusíme si udělat jeden flíček. No dobře, tak teď flip asi úplně není ideální. Ale proč to musí takhle stát? Zkusíme dát wheelie a do toho nějaký flíček. Tahle dobrá rampa, tak tam hnedka nabíjím. No jasný, tady dole. Tak tohle bylo drsný. Tam 3 backflipy. Kdo se nám tu zlepšil? Jo, takže lidi, dávejte odběr, prosím. Jestli nesledujete můj hlavní kanál, tak se mě rozhodně běžte podívat. Jmenuje se tam Paprik.cz. Jo. A já tak no, jasně. Jsem tam zaseklej? Nikdo nevěděl. No, myslím, že to každý tady ví. Dobrý, ne? Takže zatím triky. Takže už jsme si udělali 2000 korun, jak můžete vidět. A my jedeme na mega rampu. Man. Ne. Já jsem se vysekal, ale ukázalo to tam. Že? Prostě jsem udělal 5. Ale my se jen tak nevzdáváme a jdeme znova. Počkej, tady. Six, seven, ne! Zkusíme znova a musíme to nějak vychytat, aby jsme přistáli normálně, pak to musíme. No a to. Yes! Teď už vím, jak na to, na tyhle tričky. Ty vole. Fitness? Počkat. Dobře. Ty lásky, prdel. No, radši jdeme hrát něco jiného. Třeba Roblox. A napište do komentářů, co byste chtěli dát. Connection. Jo, já jsem se vlastně vypínal Wi-Finku. Takže jdeme Roblox a napište do komentářů, jakou hru dál chcete, abych si stáhnul
a zahrál mezi vámi, aby se tento kanál trošku rozšířil. Jo a lidi, jen pro informaci, zítra slyšíte dobře, nevyjde video, ale vyjde video, vyjde video v pátek a taky ještě v sobotu budu mít livestream. Hej lidi, tak jdeme si zahrát Steel a Brain Rot. Pak zkusíme 99 nocí a to asi celý. Než se to načte, tak proběhne druhá světová válka. Což bylo to 6 let. Hele lidi, kdyby se neozýval, tak jsem na záchodě. Jo, já se jdu teďka vyčůrat a asi to načte. Tak dejte odběr. Prodáme ho, půjdeme jinam. Když každý rok se do toho spolu další peníze a kdo ví, co se tam ještě Ale kdo by šel jinam? Lucie by šla jinam? A vy byste zůstal ze Sandou? Ne, prodali bychom ho, koupili bychom něco jiného. No tak, jako ve trojici, kdyby jsme se to švihnout, jo, nebo jak, jako máš představu? Jako být se mnou, vedle se mnou a s ní jako pořád bys to udržela, ale proč? Proč vlastně, proč mi to jenom neřekl? Já miluješ jí, nebo co to bylo? Sex? Nebavilo ti to, už to bylo moc jako, jsme spolu dlouho, potřeba si nějak... Tak lidi, jsem zpět. A furt nic. Roblox nefunguje, takže já se s vámi loučím a čau.